Podcast Realitní klub vám přináší Newstream. Dnešním hostem Realitního klubu je Miroslav Singer, ekonom a bývalý guvernér České národní banky, v současnosti člen vrcholového vedení uh, Generali Holdingu pro východní a střední Evropu. Dobrý den. Dobrý den. Pane Singer, uh, jak to, že máme v Česku uh, v Česku všichni lidi pracují a zároveň nám ekonomika neroste. No, protože máme neefektivní, neefektivní Česko, jo, to, to, téma, já jsem vlastně někdy asi před dvěma lety si myslím, že jsem ho jako e, snad nebyl jsem určitě jediný, ale myslím si, že jsem byl určitě minimálně jeden z prvních, který ho identifikoval. To je přece nesmysl, A ale my jsme neefektivní Česko, já jsem to tehdy přirovnal k té scéně v tom Marečku, podejte mi pero, jak tam křičejí na toho uh, Sováka, že jo, jestli, který je šéfem, že jo, nějakýho toho. To byl mistr tam, mistr Mistr v tom výrobce zemědělské techniky a tam nějak testují ten secí stroj, že jo, na tom pole a, já myslím, že on na chodí to a, a oni řvou z toho pole, chodí, ale nese je. A on říká, a to je ale úsecího stroje podstatná. Jo. A, a, to je ta naše, to je, to je, neefektivní Česko. My máme relativně v tuhle chvíli s tím, co se stalo, všechno možný Německo, špatně, covid nám narušil turistiku, pak nám hodně turistiky nám narušila samozřejmě i ta, ta, ta neskutečná jako agrese Ruska v Ukrajině, takže ruský turisti prostě nejezdějí. A to všechno dohromady vede k tomu, že my nemáme, a neefektivní stát, musím říct, a my nemáme ekonomiku, která v téhle době je jako schopná, schopná růst. Já to ještě v oglosu si pamatuju, že jsem tak před 15 lety psal takový sloupeček, tenkrát ještě v tenkrát existujících lidových novinách, které teda už teďka končí, kdy jsem psal, že vlastně z nějakých statistiky vyplývalo, že Češi pracují 42,5 hodiny týdně, což bylo vlastně na prvním nebo na druhém místě vedle Bulharů ve srovnání všech, v v v všech, všech evropských zemí. Čili Češi nejvíc pracovali, ale měli nejnižší přidanou, vlastně nízkou přidanou hodnotu. Je to ten problém, o kterém teda mluvíme. Jenom kus toho problému. Jo? Nízká přidaná hodnota je... E je hodně otázkou za prvé, jestli po v jakém kurzu ji počítáme, ale za druhé je to trochu i o daňových optimalizacích, jo, protože přidaná hodnota jsou v zásadě ziskám zde a, a, řada těch výrobců, zvláště těch, který souvisí nějak s německou výrobou, si myslím, že, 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 stále jako ty, ty daňově optimalizační nástroje využívají. To říkám s vědomím, že zahraniční obchod s Německem, když se díváme jako by na objem zahraničního obchodu, a přidanou hodnotu na něm, tak zahraniční obchod s Německem se výjima, výjimečně vyniká tím, že je na něm jako poměrně nízká přidaná hodnota vůči tomu objemu. Jo? Máme vlastně jako jinak všechno, je to plus minus stejný, mimochodem včetně těch takzvaně strašně atraktivních východních teritorií, prostě ty přidané hodnoty na objemu jsou plus minus stejný. Jediný dvě země, které jsou vynikají, je bohužel náš hlavní obchodní partner Německo, vymořádně nízkou přidanou hodnotou na tom, co pro něj děláme. A pak naopak Spojené státy mimořádně vysokou přidanou mm -hmm. hodnotu na tom, pak, co tam vyvážíme. A je to u toho Německa daný třeba tím, že tady máme, já nevím, 30 průmyslu českého vlastní jo, ale firmy, fakt, No to... jasně, já si myslím, že se prostě přesouvají ty zisky na centrály. Jo. Mm -hmm. Tom, že, že, že jako dlouhodobě ten fakt je těžko vysvětlitelný nějakým jiným mm -hmm. přirozenějším způsobem. Dobře, ne? ale e, promiňte, že jsem vám skočil do řeči, ale tak se pojď, pojďme se vrátit k tomu teda, proč Česko neroste, proč má růst ekonomický 0,2 nebo teď 0,4%, tak nízký, stejně podobně jako Německo, e, proč to Česko neroste, když vlastně, jak říkám, to první otázka, všichni mají práci. Vy jste říkal, že se o tom. No, protože všichni lety. máme práci, jo. Jako všichni chodí, ale nesejí, jo. Uh -huh. všichni, všichni něco vy, vyrábí nebo nějaké papíry přehazují, předstírají nějakou přidanou hodnotu pro stát a, a přitom, přitom, jako v reálu, nic neprodukují. A vy jste jo? To je, to je uh -huh. teď to číslo, které někde padlo v té debatě kolem rozpočtu. My máme v tom státu fakt jako mnohem víc lidí, než jsme měli před COVIDem. Jo? Ta nezaměstnanost, kdyby, kdyby ten stát měl tolik lidí jako před COVIDem, jakože se nám nezměnila výrazně populace jo, v tomhle státě tak tak vlastně najednou ta nezaměstnanost je podstatně vyšší. Skutečně uh -huh. myslím o, o několik procent, jestli si dobře pamatuju uh -huh. A vy jste mluvil třeba uh, konkrétně o třeba turistickém uh, ruchu nebo biznisu z, z turistického ruchu. Tam čteme aktuálně, třeba máme srpen, čteme tam, jak uh, jsou krkonoše drahé, jak stojí oběd uh, smažák 250 uh -huh. korun a tak dál. A, a přesto tam lidi nejezdí, čili... No, no... Evidentně jezdí, já myslím, že já teda nemám šerstou zkušenost s krkonoší, uhum. ale já mám zkušenosti z jiných a tak a, a lidi je z jej, myslím si, že lokálové, ale tam zase hraje roli to, že jsme, já si myslím, že že chybně rozbourali to EET, jo? to byl prostě jeden z uhum. volebních slibů této koalice, ale pak se vlastně ta přidaná hodnota, ty zisky i ty mzdy, se pak jako ztrácí do té šedé ekonomiky a nejsou v té statistice vidět. Ta turistika, služby restaurační a hotelový jsou pak, když to není velký mezinárodní řetězec, tak je to vždycky hodně o tom, o té kashové stránce věci. Jo? Kdybyste se podívali na ty na řadu těch kuchařů a lidí, tak zjistíte, že i ty manažeři mají třeba pět tisíc nad minimálním zdohou. Ono prostě se tam točí ty prachy a teď se tam točí dramaticky víc než předtím, což poznáváte vy jako turista. Já si myslím, že, že je to krásně vidět na tom, jak najednou zmizela ta ochota těch těch uh, poskytovatelů služeb přijímat platební karty, jo? protože samozřejmě mm -hmm. To jsem se chtěl chce... zeptat, čili to souvisí s tím, to, to s tím že souvisí. máme teďka no, cash jasně, only, jo? Jasně, to... máme, máme teď jako na mnoha místech cash only a jsou to místa, které mě jako šokujou. Jsou to hotely, v... já mám tu zkušenost třeba ze Šumavy, hotely, které tam mají prostě ty ty rakušany v těch velkých centrech a oni je pak posílají, fakt, člověk vidí, jak je od té recepce, posílají posílají k tomu bankomatu. Oni se divějí samozřejmě strašlivě a, a to tam nebylo. Jo? Já ten hotel třeba se v něm po, po třetí a, a karty bez problému přijímal a najednou jako je to všechno v okeši, já už jsem připraven, nesu seho příslušný balík bankovek, ale, ale to je prostě součást toho, co se stalo a je strašně těžký odhadnout, jak velký ten fenomén může být. No, ale zkuste ale, to popsat je vlastně, o... co se stalo, že, že jsme no. se během do toho covidu nebo během posledních pár let, dvou, nevím jak kolika, tří let, posunuli do toho cash, do toho, do toho no, cash. no, Stáhli jsme fůru lidí do státu fakt jako významně, který v reálu tím pádem jako pro tu přidanou hodnotu mnoho neprodukují, ale mají práci, oni jsou jako weby, že kdyby nebyli, tak odejdou. A nebo vedle toho ještě něco dělají, to je jako, taky dost, dost běžný jev, na který narážím. A pak máme jako tu váhu průmyslu, který trpí s tím německým průmyslem, no a takéž funguje tak, že se vám vlastně ztratí z té statistiky ten zisk, jo. Uh -huh. a I ty mzdy samozřejmě v tom turistické industrii, jo. Prostě ty lidi dostávají uh -huh. kus z toho, kus těch svých příjmů čistě v penězích, mimo, memo systém. A to se vám pak na statistikách projevuje jako, že nerostou ani zisky, ani mzdy, protože mají stále ty mzdy odložený jenom od toho, odvozený od toho minimální mzda plus něco to je zase kus, který vám vlastně výkazně snižuje ten výstup té ekonomiky a trošku to vysvětluje tu relativní spokojenost, protože těm lidem to samozřejmě nevadí, jo? třeba jim to bude vadit, až budou do důchodu, že nebudou mít důchody, ale v tuhle chvíli jsou jako happy, ne. vy tu nemáte žádný sociální bouře, nic takového, protože ty lidi v reálu nějaký příjmy mají. Ale takže tady nám, jako řekněme, té vládě uteklo tohleto, to téma tím neuteklo, tý? ona splnila svůj slib. Jo, my tady máme situaci, ve které prostě politik splnil svůj slib, a, a ale v důsledkem toho slibu mimo jiné je, že se nám jako zase část té ekonomiky ztratila z evidence. Jo? A pak tady je... Nejspíš tý, která teď zrovna prosperuje víc než, než zbytek republiky. Uhum. Je tady ještě Druhý téma, nebo tady je samozřejmě víc témat, ale když jenom pojmenuju druhý téma, tak měli jsme tady velkou inflaci v posledních dvou letech, on už to je dva půl, ale dejme tomu, když řeknu dvou letech, říká se 35%, až 40% někdo říká, nárůstu cenové hladiny. A k tomu přichází tlak samozřejmě odboru na to zvýšit platy, ať už státním úředníkům, to je aktuální, ale i jiným, jiným pracovníkům aby netrpěli inflací. Dokážete to nějak, za mě to nemá logiku, ale vy to asi řeknete líp. No, tak z jako požadavků to má logiku, jako kterýkoliv požadavek, který zvyšuje jako radost ze života. Ale jinak jako tu logiku by to mělo v okamžiku, kdy by ty lidi opouštěli ten státní sektor. Jo? To je... Hmm. My, máme jako, my nemáme v první řadě, jo, ten český stát, když se podíváme na to, na jaké ekonomické úrovni jsme, nemá e, nadprůměrně velký stát. Jo, jako má ho větší než před covidem, výrazně. Výrazněji, než by odpovídalo tomu, jak se zvětšila ekonomika, ale nemá ho jako třeba v tom evropském měřítku nějak výrazně velký. To není žádná výhra, protože Evropa obecně ztrácí evidentně nejspíš i proto, že má že má významně velký podíl státu na mm. ekonomice, mm. Jo? na rozdíl od jiných třeba, i na rozdíl od jiných vyspělých zemí, jo? na rozdíl třeba od Spojených států, nebo extrémně v tom Singapur. Singapur má navzdory všemu, že je to město, organizace velká armáda, de facto vůči rozměru, jako, tak má relativně malý stát. Jo? Ale tak, to, tak my to tak nemáme, takže my jsme jako průměr v zaostávajícím ekonomickém bloku. Ale to, co máme nadprůměrný v tom státě, je, že ten stát má vysokou spotřebu. Jo? Spotřebu měřenou prostě de facto tím, co nejsou investice. Jo? On, on si hodně vyplatí na platech, hodně nakoupí jako zboží, hodně vyplatí lidem, hodně jako služeb poskytne lidem nebo za ně utratí a jemu nezbývá na investice. Jo? On, on má prostě nižší, když máte průměrný stát na svým ekonomickým úrovni s nadprůměrnou spotřebou, no tak logicky musíte mít, mít podprůměrný investice. Jo? To, se, to se jako jinak, uh -huh. jinak, nesečte, že Na investice zbývá to, co se, to, co se ne, nespotřebuje. Čili mluvíte o tom, čili, čili, v tomhle smyslu my máme ještě stát, který mu začíná, který se podílí na tom, že tady zastarává postupně jako infrastruktura toho to To jsem se zeptat, přesně, mluvíme tady o výstavbě rychlodráh rychlo jako na železnici a podobně a tam ty, ty, ten no, i, vývoj není nějak jako viditelný. Jasně, já jako říkám, že my jsme jako vlastně strašně unikátní na úrovni infrastruktury, mimo jiné tím, že jsme dosáhli toho, že, že vlak je stále výhodnější způsob dopravy mezi hlavními jako centry České republiky, aniž bychom významně investovali do železnice. Jo, hmm. Protože se strašně zhoršila silniční síť. A to je to, to je jako, co s tím chcete dělat. No? To, já si pamatuju, že v roce já si myslím, že v roce 99 jsem asi šel dělat do poradenské firmy. A tam tehdy se dělal řada, přišel investor, proč bych měl investovat do České republiky, zpracujte mi studii, přihledněte k mému oboru, že jo? Jasně, to padalo mimo jiné na můj stůl. A tehdy jsme vždycky jako byli schopni napsat, že Česká republika má jako nejlepší infrastrukturu ve střední Evropě, jo? Hmm. To dneska nemůžete napsat, jo, dneska prostě Poláci mají lepší infrastrukturu, zase na to existují nějaké studie Světové banky, i ty Slováci mají jako tu infrastrukturu dneska v směrech lepší, mají hroznější železnice, furt, jo? to jako ty, ty vagony a tak, já, já mám vlaky fakt rád, jo, takže mm. to, já to jako znám, ale ale jako tu infrastrukturu třeba silniční se dali do kupy úplně jinak než my, no. Hmm, ale když teda teď nechci úplně se ponořit do tohohle no, tématu, a jenom tak poslední jako glosu a vy jinak třeba zareagujete, když třeba jsem měl po d a tam jsem měl 20 km mezi Umpolcem a nevím, jo, na tom 90. kilometru a tam vlastně jeli ve všední den jenom kamiony, čili ta infrastruktura tím způsobem vlastně funguje, jako, že tam přepravuje se to zboží. No tak my jsme, my jsme furt jako logistický centrem Evropy, jo? To, to normálně, když si těžištěm tak, jo? přes nás se prostě jezdit bude, protože přes nás jako jsou ty hlavní evropské cesty, my tomu tu infrastrukturu nemáme přizpůsobenou, to je, to je velký kus toho problému, ale... ale to by nemusel být problém, to by mohla být výhoda, kdy jsme tu infrastrukturu jako dali do pořádku a nějakým způsobem s ní, s ní vpracovali, ale to, toho zcela evidentně nejsme schopni. Tak já zkusím téma jako přesvičnout, <laughs> protože jsme realitní klub, naš, náš podcast, já se zkusím dotknout realitního trhu, zkusím to nějakou otázkou ve smyslu, když se zvyšovaly úrokové sazby ČNB a vy jste byl guvernérem ČNB na těch 7%, které u nás byly. To už jsem nebyl guvernér. Ne, to už jste nebyl guvernér, Zem ale u nás se zvedly na těch 7%. Tak tam jedním z těch argumentů byly za pana Rusnoka guvernéra i to, že vlastně je ten realitní trh a že je potřeba, protože se zvyšovaly ceny bytů, vlastně celé všechno nám rostlo, mluvilo se samozřejmě o tom, že se zdražují stavit materiál a tak dále. Povedlo se ten e, realitní trh schladit? Tak ty ceny, že stagnovaly nedávno a předtím klesly. Takže v tomhle smyslu se to povedlo a, a zásadnější samozřejmě pro centrální banku je, že toho e, cíle nastolit zase ten cenový růst na úrovni plus minus 2% bylo dosaženo. Jo? ale z hlediska jako dostupnosti bydlení ten, ten náš realitní trh má furt jako stejnou řadu problémů, který se jmenují od stavebního řízení, od, od, povolení ke stavbám, který je jako dramaticky těžší u nás než jinde, to vám řekne vždycky každý realiták, každý developer tak. A, a řada z nich ty zkušenosti má a vidíte to na tom, jak ty český developři se mimochodem jako vypravují do toho Polska nebo, nebo na Slovensko nebo i do Německa, do něm, do Německa, do něm stavět, tak tak uh, druhý, druhý kus z toho přehřátého je samozřejmě, teď jsem jako, že ho říkal, stagnujeme a tak, ale my jsme stále jako mimořádně příjemný prostor k žití, a prostě ta Praha jako některé části Prahy, ty, ty dobré centrální, ale i ty, který se teď daří vlastně jakoby dostávat nahoru, napadají mě Karlín Holešovice určitě, oni prostě soutěží už na tom trhu těch kupujících realitních jednotek prostě ve, v těch pěkných evropských městech, jo. Uh -huh. To je trochu neštěstí pro, pro Čecha, který tam chce bydlet a a nemá ty, ty evropský příjmy. Cenová, pasová úroveň je, je v Ale, jiná, ale prostě je to, je to, realita toho trhu, jo? tak jako v těch nejlepších částech Mnichova taky nemůže být let jako každý Němec, jo? Jako, nebo v tom centru. Jo, to, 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 je kus z toho, že ten, že ten drive je, je tažený i těma investičníma bytama, který nejsou často ani dávaný na trh, jsou prostě jenom vlastněný a, a jsou tam od toho, aby, aby se tam případně mohlo přijet, protože je to prostě ta hezká Praha. Tak to je taky kus. A toho další kus je, že teď jsme se bavili o té inflaci, ale, ale současně, že během toho covidu se fakt ještě zvýšilo to množství těch neutracených úspor, který, který jsou schopný se do těch bytů mm -hmm. dostat, když mají ty lidi pocit, že to smysl má. To všechno dohromady vytváří tlak na to, aby ten poptávkový tlak, který, který teď zase začínáme pozorovat a proti kterému prostě není vlivem primárně podle mě toho stavebního řízení a, a těch povolovacích procesů prostě stavěno reálně, reálně dostatečný množství jednotek, o který by byl zájem. No. Můžu říct takovou tezi, vy mi nějak okomentujete, vy vrátíte nebo, nebo potvrdíte, že se v Česku rozevírají nůžky mezi vlastníky nebo lidmi, kteří dosáhnou na nákup vlastního bydlení a lidmi, kteří nedosáhnou ono, na vlastní bydlení a musí žít třeba v takhle, Bydlení je jako dlouhodobý, dlouhodobý produkt, takže já hmm. teď nejsem schopný říct, jestli se v tuto chvíli rozevírají a rozhodně ten zisk, který ty majitelé těch nemovitostí získali v té minulý dekádě, byl nadprůměrný. Jo? Prostě ta, ty ceny těch nemovitostí se jim, se jim zvedly poměrně významně. Jo? To není zase tak úplně nečekaný, ale teď jsme se dostali do taky hodně sofistikovaný, hluboký ekonomie cen, ale ten cenový index realice ve většině tržních ekonomik, na který jsem se díval, zvedal vždycky o něco rychlejší než cenový index obecný souvisí to s nějakou vzácností prostoru, to, že ve městech že je a tak, ale, ale a, a, taky se, se s kvalitňováním jako bydlení, jo? prostě to, co stačilo mm -hmm. našim našem rodičům prostě tady se najednou jako nestačí, nestačí dnešní produktivní generaci těch lidí ve středním věku. Jo? To je vlastně dobře. Ale tak dohromady z toho všeho prostě plyne, že, že, to bydlení přinášelo dodnes nadprůměrný výnos a u nás mimořádně nadprůměrný. U nás prostě proti tomu, kde ty, kde ty hodnoty byly, to je, to je jinde. Ale, teď řeknu jako, jako zásadní, ale, a ono to samozřejmě taky souvislo s tím, že když se bavíme o těch lidech, kteří žijou v nájmu, jo, Ono to samozřejmě souviselo s tím, že ty nájmy jako museli těm vlastníkům pokrývat relativně nízký úrok. Mm -hmm. To jsme taky zažívali, já si to pamatuju, já jsem si se že vždycky, když čtu, jak to jako ty v těch devadesátkách, každý mohl být tak chytrý a koupit ten, ten byt a vydělat na něm. Já jsem jako svůj první byt koupil, myslím, v roce 1998 a financoval jsem ho dlouhodobě hypotékou za devět, ale do té jsem se musel dostat, protože to zpracování tehdy ty banky nebyly schopny dělat rychle, tak si pamatuju, že do ní jsem se dostával překlenovákem za 11,5%. Uh -huh. Takže já jsem si někdy před covidem jsem si počítal, že vlastně vůči mýmu platu ten náklad úrokový na ten metr čtverečnej byl v podstatě stejný, jako je teď. No, nebo byl, mm -hmm, byl, byl mm -hmm. před covidem, teď už možná je to trochu... A dokážete tam třeba vyjádřit ten výnos, který jste z toho jako měl? No já jsem z toho neměl výnos. Že? Já, jsem, já jsem prostě financoval metr čtvrdečnej toho, co jsem, jo, toho se... co jsem si koupil. Tak, jenom jste pořizoval. Ale, uh -huh. jenom jsem pořizoval, ale, ale tehdy 11 no z nějaký třetinový ceny, no, tak tak teď ty ceny, řeknu to jinak, když ten úrok je teď někde na úrovni trojnáct, trojna třikrát nižší, tak vlastně ten metr čtverečnej může být třikrát dražší, když to zjednoduším. Mm -hmm. Tak si to zkuste ještě vyjádřit, takže to máme kolikrát větší vlastně výnos nebo tu hodnotu z toho, z jistý investice. No, třikrát, jakoby... vyšší, třikrát vyšší, třikrát vyšší, no. Tehdy, no. Jasně. A to je ten rozdíl, který to vysvětluje. Teď šly ty úroky nahoru, tím se to jako trochu skoligovalo. V tuhle chvíli už bych řekl, že, že ten metr čtverečný je dneska dražší vůči platu potom, po těch posledních letech ale ale zase to začíná, protože ty platy se chytají v tom komerčním sektoru a zvyšují se prostě podstatně rychleji než před tím covidem, tak už zase se to začíná jako v mnoha směrech balancovat. A máme, máme úroky teďka ty komerční, nemyslím, centrální banka a komerční, máme kolem těch 5 tak někde se pohybujeme? No jasně, řekl bych, že se pod, možná pod postupně pod začínají dostávat pod tu pětku. Mm -hmm. Zase je to o tom, jestli se bavíme o nových, jakých nových, to, to je fakt jako těžká, případně dokonce, jestli se nebavíme o velkém vlastníkovi a, že a tak, ale principiálně se dostáváme zase zpátky pod tu pětku, měli jsme ty úroky na tom spotku toho cyklu, jsme měli někde, že nebyla taková vzácnost narazit na někoho, kdo mě jako vyprávil, že se financuje po dvěma procenty. To už je pak samozřejmě úplně jiná, jiná story pro trh uh, s realitama, ale v tuhle chvíli taky máme to očekávání, že ty úroky klesnou. To je docela zásadní a, a oni klesají, že centrální banka je snižuje, třeba opatrnějiš, ale, ale snižuje. A to samozřejmě pak vede k tomu, že na, zase se vrací ta poptávka i těch, kteří se musí financovat vůči, vůči těm novým bytům a teď ještě trošku odbornější, ona ta poptávka v reálu zas tak neklesala, ale ty lidi si nebyli schopni sáhnout na takový ten poměr příjmů vůči úplaceným úrokům, aby dostali v té bance hypotéku. Uhum. A v tuhle chvíli už zase samozřejmě, jak ty úroky klesají, tak jim tenhle ten poměr vychází výp, a, a ty banky je proto ochotnější financovat. Čili, no, Což zabývají ty hypoteční tlačí, tlačí tak... ten trh se začíná tlačit ty ceny k nějakému uh, mírnému růstu. Uhum. Jenom když teda mluvíme teď, teď konkrétně o těch úrocích, tak uh, už byl takový předpoklad, že uh, i vzhledem třeba k vývoji uh, v Evropě. Evropské centrální banky ale, že už ten, to, to aktuální úročení třeba ze strany nebude nějak rychle klesat, i třeba z obavy, aby nám ta inflace zase nějakým způsobem. Ale nebude nějak rychle klesat, ale, ale prostě může furt klesnout. Jako, jako máme dvouprocentní inflaci. Jo? Pokud nezažijeme nějaký šok, hmm. tak si myslím, že oni mají jako možnost klesnout někde mezi. 3 až 4 a úplně jako pohodlně, uhum. a tu se furt bavíme o procentu méně než, uhum. než je teď, de facto uhum. v tom cílovém uhum. stavu ale ono zase neklesají pomalu, no centrální banka jako naznačila, že už nebude klesa, sekat po půlkách, ale po čtvrtkách, mm -hmm. ale ještě máme jako tři zasedání do konce roka, o, to, takže to ještě jako, může být tři, tři čtvrtky. Tři štvrtky, to je taky jako docela slušný výrazný mm -hmm. pokles vůči mm -hmm. stávajícímu stavu. A když to se řeknu lajcky, vy to řeknete odborně, znamená to teda větší atraktivitu nákupu zase nemovitostí pro lidi, kteří může se bankově no, financují? Může, může, může vrátit přesně tak. Vrací se tím jejich schopnost financovat a jejich ochota de facto takhle investovat tady evidentně. Což znamená třeba v důsledku, protože předpokládám, že budou investiční byty, tak nějakou větší půl nájemního bydlení a tam samozřejmě bude potřeba dát takovou cenu, aby se nám ty investice vracely. Jasně. A... Čili to růst nájemného. To je, to je růst nájemného v tuhle chvíli, přesně tak. Dobře. Chtěl jste doříct? Ne, ne, ne. To. Tak já se jenom zeptám ještě zase trošku přeskočím. Už jsme o tom mluvili, o té konkurenceschopnosti vlastně Evropy, o tom, jak žije jakoby nadluh, nebo zase bych to řekl správně, že nás přeskakuje Singapur, jste mluvil o Singapuru, o Spojených státech, Ázie obecně. Jak na tom vlastně Evropa teda je, když my tady se, jsme se na začátku bavili o nízké výkonnosti české ekonomiky, na tom, že jsme závislí na, Německu, na německé ekonomice, kam to podle vás směřuje, jakým způsobem se bude vyvíjet evropská ekonomika v rámci i toho obřího státu nebo velkého státu? Takhle, my jsme teď trošku ovlivněný tím, co se děje ve Spojených státech jo? To při, při těchto úvahách. Já to zkusím. Uh -huh. Když se jako srovnáváme se světem, tak ta Evropa jako padá. Jo? Prostě ze, ze nějaké čtvrtiny světové ekonomiky před zhruba čtvrtstoletím jsme se měřeno čistě prostě tržními kurzy dostali na nějakých 16-17 To je jako za 25 let docela se šup, ale kdyby to bylo způsobeno jenom tím, že zbohatlo prostě miliarda chudých Číňanů a teď se nějaký příjem dostává, tak když dvěma miliarda že o chudých Indů, tak se dá pokročit rameny a říct, no tak hol dochází k té konvergenci, ty chudší regiony dohánějí ty bohatší. Problém je, s touhle úvahou je, že Spojeným státům se všemi jejich problémy který vždycky zbroje jako výrazně víc zatěžou tu ekonomiku zbrojením, že jo? V no, podstatě tedy... by jejich... tím zbrojením, tou výrobou? Ne, ne? oni jako dlouhodobě ji zatěžujete těma uh -huh. zbraněma, jo. A zásadní je, že oni oni výrazně neklesli, jo? Oni z nějakých 26, 25%, něco takového za těch 25 let. To znamená, že my tu máme Region, který byl před 25 lety plus minus podobně bohatý jako my o něco bohatší, teď je výraznějš bohatší. Jo. Mm -hmm. A bude stále výraznějš. To je krásně vidět, že Kalifornie je stát, který má v tuhle chvíli fakt hodně problémů. A je zajímavé je, že ta kalifornská ekonomika se postupně dorovnává k tomu, aby byla velká jako ekonomika Německa. A je to tou jednoduchostí, řekněme, legislativní? není to nebo... jako takovou jednoduchostí, ale je to tím, že ta zátěž je... Já, já znám americkou byrokraci, uh -huh. jo, já jsem tam studoval, já uh -huh. si pamatuju jako návštěvu e, sociálního úřadu, kde člověk získá takovýto číslo, který mu umožňuje legálně de facto učit a, a legálně v, v nějakém rozměru se, se přiživovat konzultacema nebo překlada, překladama. Tak si pamatuji, jako to získání toho čísla jako, jako zážitek, který mě vysvětlil, proč američani prostě nenávidí stát. Mnohem víc než my a jsou ochotní jako dělat všechno pro to, aby se nezvětšoval. Protože oni, umě, oni umějí ten byrokratický systém fakt jako neskutečně neproduktivně, jo. ale mají ho menší. Jo. Ta ekonomika je prostě méně zatěžovaná tím, že ten stát vůči ní je menší. Ale není to dělání nějakou šikovností nebo Úžasností v tom, jak zpracovává data, ten státní úředník, nebo tak, nic takového tam není, ale ale je to daný tím, že ten rozměr, který prostě všechny zdržuje, je menší. Což hmm, já se jenom vrátím k té otázce té Evropy, teda její budoucnosti a jeho vývoje, čili je to, v, co udělat teda, když dáte nějakou radu jako ekonom? Já si, já tady můžu jako dávat rad furu, ale já si myslím, že my jako nejsme mentálně nastaveni na to, nevyzkoušet všechny možné cesty, jak to vyřešit bez, bez zásahů de facto do toho rozměru, co, co ten stát a jeho úředníci spotřebovávají nebo dávají bezprostředně svým obyvatelům, tam my nejsme. Jo? My, my chceme stále víc a víc, takže, takže v tomhle smyslu to bude pokračovat a ten ekonomický význam Evropy bude upadat. A je to v tom, že to chtějí lidi, ty, ty občané, anebo to je v tom, že ten stát sám o sobě chce boptnat a, a, a zvětšovat svoji moc a No a obojí, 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 obojí. Ten stát taky jako razí tu tezi o tom klientské, vstřícné, čímž jako zase říká, pomůžeme vám vyplnit tu, tu či onu žádost o peníze. Hmm. To zase, to je jako významná mentální změna toho státu, ke který došlo někdy plus minus za Vladimíra Špidla jako premiéra. Mm – -hmm. Ale to není to jenom v Česku, je to teda asi celý Evropě? – No, je to... Ale není to jako všude v té Evropě, kdybych to zase měl kvantifikovat. Já myslím, že my, my máme jakoby v té bezprostřední spotřebě státu něco přes 20%, přes 21% ekonomiky, jako to je ten rozměr. Poláci mají myslím 18, jo. Mm -hmm. a, a, a v tom je dobrý si uvědomit, že mají na rozdíl od nás docela velkou armádu, jo, schopnou se bránit. To je... Takže pak je to ta neefektivnost. Ten stát no, je prostě neefektivní no. v mnoha směrech. Je neefektivní tím systémem tý územní zprávy. Uh, jinými slovy kraje primárně, ale i velmi malé obce. No ale pak s tím zkusí. Někdo navrhne, že by se s tím dalo něco dělat a všimněte si jako toho mediálního rozměru, že by někdo zkusil zrušit ty malý obce, kde ten starosta prostě sám o sobě se svou asistentkou sní, sní v úvozovkách jako polovinu nebo rozpočtu takovéhle skupiny. Jo, a, mluví, mluvíte nejde. I, a, mluvíte i, třeba i o digitalizaci stavebního řízení teďka v tom, v tý neefektivitě? Tam, tam si myslím, že se bavíme spíš o nějaký konkrétní manažerský, manažerských problémech, ze kterých hmm. nebudu tady říkat, koho lze ale... Nebudeme pana ministra jmenovat? Teda. Ne, no tak věci jsou často o něco složitější, ale ta, ta odpovědnostní struktura je tady evidentní. Jo. Mm -hmm. Dobře, já vám děkuji za rozhovor. No, tak já, tak, já děkuji za, za otázky a tak a těším se třeba, že se někdy zase uvidíme. Díky. Díky.